Berlín, Kurfürstendamm, západní sektor. Odtud přicházejí. Nenápadně, jako obchodníci, turisté, úředníci. Příběh jednoho z nich vám budeme vyprávět. Jsme na berlínské sektorové hranici u Brandenburské brány. Je 15. září. Naše kamera je připravena. V řidiči vozu, který jede před námi, poznali bezpečnostní orgány NDR člověka, který pracuje pro americkou špionážní službu. Ale řidič není ve voze sám. Jede s ním ještě jeden neznámý muž. Při kontrole na hranici Velkého Berlína mají oba muži dokumenty v naprostém pořádku. Jejich auto míří na jih. Pozdě odpoledne projíždí Drážďan. K večeru dojede do Sebnic. Tady jeho cesta končí. Sebnic leží na hranici Německé demokratické republiky a Československa. Dálnopis z Berlína oznamuje našim bezpečnostním orgánům. Nepřátelský agent překročit státní hranici. V prostoru Sebnic Mikulášovice byl vyhlášen poplach. Tento muž byl 16. září ráno zadržen naší pohraniční stráží. Tyto věci byly u něho nalezeny při osobní prohlídce. Měl u sebe tři legitimace. Československou občanskou legitimaci na jméno Karel Čihák, průkaz NDR na jméno Karl Schade, cestovní průkaz Německé spolkové republiky na jméno Albert Kučera. Jaké je jeho skutečné jméno? Muž odmítl vypovídat. Podíváme se tedy do naší kartotéky. Samozřejmě neexistuje ani Karl Schade, ani Karel Čihák, ani Albert Kučera. Ale toto je Vojtěch Kučera, narozen 1908, poslední povolání národní správce textilní továrny. V Rudém právu z roku 1947 se o něm můžeme dočíst. Textil prodával za vysoce předražené ceny. Bodová hodnota zašmelených látek přesahuje 1 000 000 bodů. To je Josef Tulach. Byl zaměstnán u Kučery v textilce ve Velkém Březně. Vypovídá o něm. A Vojtěch Kučera zvláště věnoval svoji stálou přízeň a pozornost svojí sekretářce, to byla mladá vdova po německém oficíru Wehrmachtu a tuším jmenovala se Paclová nebo Pacltová. Poznáváte někoho na této fotografii? Ano. To je ta vdova, ta Pacltová, jak byla odsunuta do Německa, do západního Německa, tak tam ten Vojtěch Kučera jezdil. A přesto, že byl ženat a měl dvě děti, tomu nikterak nevadilo. Když mu po odhalení podvodu hrozilo zatčení, uprchl do západního Německa a žil s Paceltovou. Od té doby prý v Československu nebyl. Až nyní se chtěl podívat na svou rodinu.
Podíváme se nyní, co vypovídají členové jeho rodiny. Zde jsou protokoly. Kučerův otec Josef Kučera. Ano, za ta léta syn byl u mne na návštěvě několikrát. Byl u nás také jednou a měl u sebe nějaký balík. Myslel jsem, že nám něco přinesl. Kučerova bývalá manželka. Přesně si nepamatuji dobu manželových návštěv v Československu, ani jejich počet, bylo jich víc. Znovu je třeba prostudovat případy, které mohou nějak souviset s Vojtěchem Kučerou. Zde je další stopa. Josef Ženíšek, který byl zatčen koncem roku 1948 pro špionážní činnost, řekl při výslechu. Někdy v lednu 1948 mě Kučera navštívil v mém bytě a nabídl mi, abych pracoval špionážně pro CIC. Od té doby byly všechny zprávy o agentu Kučerovi shromažďovány v tomto spise. Pod tíhou těchto důkazů začal Kučera vypovídat. Kdy mě hrozilo nebezpečí potrestání za manipulaci s textilními body, jsem dostal strach a odejel do Německa. Za ilegální přechod hranic jsem si odpíkal vězení a odejel jsem dál do Folkmannsdorfu k Paceltové. A přitom jsem se spojil s princem Alexandrem von Krojen, který mě ji znal z předchozích častých návštěv jako dobrého šmelináře. To je pan von Kroj. A tohle je jeho bývalé panství Slabce u Rakovníka. 2000 hektarů půdy, velkostatek a zámek. V roce 1945 musel své panství opustit a byl odsunut do Bavorska. Dnes má ve Folkmannsdorfu opět svůj zámek, kde se věnuje své oblíbené zábavě, chovu ušlechtilých koní. Sem pozval jednoho dne Kučeru a představil mu důstojníka americké armády Nielsena. Přijal jsem nabídku kapitána Nielsena, předal jsem 300 marek a chystal jsem se na cestu do Československa. Tuto jsem podnikl v přítomnosti Gintera a prince Alexandra von Kroje a překročil jsem hranice Československa na Chebsku. V tomto domě v Plzni vyhledal v lednu 1948 Ženíška a nabídl mu práci pro americkou rozvědku. Tak se stal Kučera už v roce 1948 agentem americké rozvědky. Tím prý všechno skončilo. Ale v protokolu zatčeného agenta Kvapila byla zmínka o tom, že se setkal s mužem, jehož popis se nápadně shoduje s popisem Kučery. Byl vyšší, prošedivělý, tak mezi 40 a 50 lety. Vím, že uměl velmi dobře německy a dobře se vyznal v látkách. Odsouzený Kvapil byl znovu vyslechnut. Na předložených fotografiích pak poznal muže, který s ním byl ve špionážním kurzu v Londýně. Kučera byl tedy v Londýně. To už nemohl popřít. I jemu byly předloženy fotografie. Poznáváte někoho z těchto lidí? Nad číslem 3, to je podobizna Billa, bývalého příslušníka západní československé brigády v Anglii, nyní člena anglické rozvědky. Pravým jménem Jaroslav Stuchlý, bývalý major západní československé brigády, v roce 1948 uprchl do západního Německa, je členem Moravcovy špionážní skupiny, používá krycího jména Bill. Další Kučerovu výpověď se nám podařilo dokumentovat těmito původními snímky. Toto jsou závěry z Frankfurtu nad Mohanem. Bill mě pozval do Frankfurtu nad Mohanem, Hanza Allee 22, odkud jsem byl dál dopraven do Bad Meinbergu, kde byl safe house. Safe house, to je dům agentů, kteří chodí do Československa, kde se připravuje na svoje úkoly, respektive odpočívají.
Tam jsem byl vyrozuměn Billem, že budu s dalším agentem Jardou poslán do speciálního špionážního kurzu do Londýna. Přiletěli jsme do Londýna na letiště Norfolk. Tam jsme byli očekáváni mistrem Pricem, který nás přivítal česky, a divil jsem se, jak Angličan může tak ovládat náš jazyk. Ten nás odvezl do Londýna, čtvrtí Putney, do vily na Sheffield Streetu. Příštího dne pak začal vlastní kurz, byl nám představen major Gray a major Weiss, který měl řídit kurz radiotelegrafický. Kučera nyní předvádí, čemu se v kurzu naučil. Vylaďování, měnění délky vlny, vysílání a hlavně rychlému přemisťování vysílačky v době hrozícího nebezpečí. Pan Price ve špionážním kurzu vyučoval tajné korespondenci. Kučera pokračuje v ukázce. Do vody se hodí speciální tableta, přidá se zvláštní roztok, vše se zamíchá a inkoust je připraven. Písmo vepsané do nevinného dopisu ihned zmizí. Řídící orgán je může číst teprve po prozáření infražárovkami. Agent žádá ke svému úkolu další osoby. Prozradí šifrovací klíč. Mrtvé schránky se mají zakládat na opuštěných místech, učil příslušníky kurzu pan Price. Důležité je nakreslit přesný plánek, který má potom sloužit dalšímu agentovi při vybírání schránky. Major Gray byl specialistou v oboru špionážní fotografie. Zde je několik příkladů jeho školy. Snímek z okna auta, v pozadí letiště. Tady špion předstíral, že fotografuje dítě. Jeho objektiv se poněkud odchýlil. Zdánlivě nevinná fotografie staré památky. A to jsou další učební pomůcky majora Greje. K čemu sloužili, o tom vypovídá Kučera. Učil nás podrobnosti všech zbraní, taktiku, celou vojenskou organizaci a hlavně leteckou. Na jaké osoby jste se měli obracet? Gray nás instruoval, abychom tyto osoby vyhledávali hlavně mezi vojáky, kde se scházejí. To jsou hostince, kavárny, taneční zábavy, kde při náladě se rádi pochlubějí a tak je eventuálně získali pro špionáž. To pro mě nebyl problém, co by pro starého cestáka. Dále přicházely osoby ze řad důstojníků, kteří neprošli kádrováním, faráři, bývalí podnikatelé zaměstnaní v národních podnicích a elementy nespokojené. Tyto jsme měli získávat za peníze a za sliby, hlavně za množství korun, dolarů a za libry. Toto je další muž, který zasahuje do našeho případu. Jeden z řídících orgánů americké rozvědky proti Československu, František Moravec. Dne 15. března 1939 dojde k obsazení území Čech a Moravy. Psal ve svém hlášení tehdejší šéf zpravodajského oddělení generálního štábu Moravec. Po válce bylo proti Františku Moravcovi zavedeno kárné řízení, protože dověděl se o zamýšlené okupaci našeho území německou armádou, nepostaral se včas o zničení důležitého zpravodajského materiálu,
který se pak dostal do rukou německých orgánů. Perzekucí gestapem postiženo 630 důstojníků a větší počet civilních osob. Moravec patřil k nejoblíbenějším spolupracovníkům doktora Beneše za války v Londýně. A doktor Beneš po válce řízení proti němu zastavil. Ve Frankfurtu v západním Německu vybudoval Moravec po roce 1948 za americké peníze špionážní agenturu. Zde je. To je jeden z moravcových agentů, Rakušan Josef Fuchshuber. V roce 1952 byl zatčen při přechodu našich hranic. Při výslechu tehdy uvedl. Domnívám se, že v prostoru Bratislavy jsem převaděl Vojtecha Kučeru dvakrát, kromě ilegální cesty. Současně prozradil dalšího Moravcova agenta, který znal Kučeru. Jeho jméno je Jan Skopal. Jan Skopal byl synem velkoobchodníka uhlím a dopravce v Přerově na Moravě. V roce 49 uprchl z Československa a v západním Německu pracoval za Moravcovou skupinu, která byla ve službách Američanů. Jednoho dne mě vybídl ve svém bytě v Mnichově, abych pracoval za tuto skupinu a šel do Československa. Já jsem tuto nabídku přijal za dobré peníze a v květnu 51 jsem šel s pašerákem Josefem Fuchshuberem v prostoru Bratislava do Československa za špionážními úkoly. Odjel jsem do Moravského Písku k faráři. Tam jsem měl organizovat již podzemní skupinu a stát se jejím instruktorem. Zůstával jsem a spal jsem u toho faráře několik dnů. Při výslechu Kučera předvádí, čím se zabýval na faře. Aby si získal důvěru, navázal radiové spojení se Svobodnou Evropou. Potom zanechal na faře vysílačku s těmito krycími hesly. Pole zase to, znamená mrtvá schránka je naplněna. Úroda sklizena, zprávy jsou vybrány agentem. Úplně k vychází příchod zvláštního kurýra. Tím jeho cesta tentokrát skončila. Špionážní agentury se pak už obraceli na Kučeru s naprostou jistotou. Stačilo mu pohrozit stíháním a Kučera neměl jinou možnost, než opět říci ano. Podle výpovědi svědků byla postupně sestavena tato mapa Kučerových cest do Československa. O dvou cestách zatím Kučera nevypovídal. První cesta začíná opět tady, ve Frankfurtu. V Moravcově špionážní centrále. To je Moravcův agent, bývalý major Československé armády Běleš, nyní ve Frankfurtu. Jeho přítel, rovněž bývalý major Horáček, nyní v Československu. Kučera o nich vypovídá. Ve Frankfurtu nad Mohanem jsem poznal bývalého majora Rudolfa Běleše, uprchlíka z Československa z hranic. Na jeho poput jsem měl navštívit Horáčka, který byl instruktorem v hranicích a bytem v Lipníku nad Bečvou. Byla volena nová cesta do Československa přes Berlín a východní Německo. Odletěl jsem z Frankfurtu nad Mohanem americkým letadlem do západního Berlína na letiště Tempelhof. Odtud jsem byl převezen autem na Kurfürstendamm do hotelu. Tam jsem obdržel peníze, mikrofilm pro Horáčka a odejel jsem z nádraží Am Zoo v západním Berlíně podzemní drahou do východního sektoru na nádraží Friedrichstrasse, odkud jsem pokračoval dále
S-Bahn do Rangsdorfu. Zde pak jsem jel na jich do okolí města Sejmnic a pokračoval dál na cestě do Mikulášovic. Odtud jel pak Kučera vlakem na Moravu. Po příjezdu do Lipníku odebral jsem se ihned na uvedenou adresu. Majora Horáčka jsem zastihl právě při odchodu. Představil jsem se mu jako agent pojišťovací společnosti, ale zápětí jsem mu řekl, že ho pozdravuje Rudla Běleš. Natož mě zavedl do pokoje. Já jsem vyndal zápalkovou krabičku. Pod její škrtadel se nalezal mikrofilm, který obsahoval špionážní věci od Moravcovy skupiny ze západního Německa. Zde je onen mikrofilm. Když jej zvětšíme, můžeme pak číst. Co nás především zajímá? Které útvary jsou nyní v Lipníku nad Bečvou a v Hranicích? Organizace a... Ale Horáček už nemohl splnit svůj úkol. Podle výpovědi Kučerova otce navštívil Kučera své rodiče také v září 1954. V protokolu byla zmínka. Vzpomínáte si? V té době byl začen jiný agent. Byl u něho nalezen tento plánek označující mrtvou schránku. SB, to mohlo znamenat Stará Boleslav. Tam byl přece Kučera u rodičů. Kučera už nezapíral. Pojedeme se tedy s ním podívat na označené místo. Shoduje se s plánkem na cigaretové krabičce. Přesně tak, jak to říkal v londýnském kurzu pan Price. Najít nenápadné, málo navštěvované místo. Tady. Radiostanice. Sůl, která jí měla chránit proti vlhkosti. Šifrovací klíče. Takhle končily Kučerovy rodinné návštěvy ve Staré Boleslavi. V Mnichově, v místnostech Svobodné Evropy, se zrodil plán poslední Kučerovy cesty. To je Bureš, americký agent, který dal Kučerovi poslední úkol. Bureš byl zaměstnancem Svobodné Evropy a náhončí agentů americké letecké rozvědky. Já jsem se po splnění svých úkolů v Československu měl stát řídícím orgánem u této rozvědky. V Československu jsem měl hlavně provádět špionáž na letištích, to znamená zjišťovat počet, druhý letadel, rozjezdové dráhy a všechny podrobnosti, co se týče letecké služby. Tomu jsem byl vybaven falešnými papíry československými a východoneměckými. Dostal jsem jednu adresu do Československa a větší množství peněz. Kučera jel opět přes západní Berlín. Jsme na Kurfürstendamm. Kontrola na sektorové hranici. Tyto snímky už známe.
Jen Kučera nevěděl, že je po celou cestu pod kontrolou bezpečnostních orgánů. Jakmile auto zamířilo k československým hranicím, byl záměr agentů naprosto jasný. Ke Kučerovu zatčení tedy nedošlo náhodou. Ještě něco dodat? Vyšetřování skončilo. Byl podepsán poslední protokol. Tak byl uzavřen případ agenta Vojtěcha Kučery. Ale nezapomeňte, že odtud přicházejí další, stejně nenápadně jako obchodníci, turisté, úředníci. Američtí a němečtí generálové, kteří připravují proti nám novou válku, prohlašují dennodenně. Potřebujeme špionáž a budeme v této činnosti pokračovat. Potřebujeme špiony. Proto jsme vám vyprávěli příběh jednoho z nich.